Krásný dobrý večer vám všem u televizních obrazovek, jsem rád, že se opět vidíme. Je první pondělí v měsíci, krásně nám to vyšlo na 1. února a tak je jasné, že v televizním programu nemůže chybět oblíbené losování hry Sazka Mobil Šance. Hned na úvod si krátce připomeneme loňský rok. Rok 2020 pro vás dopadl opravdu skvěle. Na výhrách jsme vyplatili více než 10 milionů korun a 9 z vás si dokonce odneslo jackpot. Letošní rok jste také zahájili skvěle. Hned v lednovém losování nám padl jackpot ve výši 250 tisíc korun. Dnes budeme hrát o jackpot v jeho základní výši a samozřejmě o výhry na dalších pořadích. Myslím, že je opět o co hrát. Vy, kteří máte vsazeno, tak jste určitě napjati, jestli se paní Štěstěna na vás usměje. Nebudu vás dále napínat, pojďme losovat. Dnes tady máme 1. únorový den a za přítomnosti notáře losujeme kombinaci čísel 896 15. Čísla prvního tahu už známe, věřím, že jste byli úspěšní. Pokud náhodou ne, tak mám pro vás i druhý tah. I ve druhém tahu losujeme 5 čísel a za okamžik se dozvíme, která to jsou. Dobrá zpráva na závěr, opět nám padl jackpot, už po druhé v letošním roce, velmi gratulujeme. Jeden z vás vyhrál rovných 250 tisíc korun a to se opravdu počítá. Vyplatilo se vsadit, těšíme se na vás opět příště, tedy 1. pondělí v měsíci v březnu. Do té doby na viděnou.